který byste rádi viděli v sobotu večer. Dramatický příběh mladíka, který musel dozrát v muže. Výjimečný filmový příběh z terezínského geta. Nebo komedii o italském mafiánovi, který pozná nástrahy nočního života v Praze. Dvere do Korán, Daleká cesta a nebo Buldozi a třešně. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.